Vítám u dnešního videa po takový delší zdravotní pauze. Konečně jsem na tom zdravotně tak, že se tady můžu sednout a natočit vám video, respektive videa, který plánuju a že jich je hodně. Protože ta pauza pro mě byla dost dlouhá a já osobně to nemám ráda. Psychicky mi to nedělá úplně nejlíp, takže jsem ráda, že konečně jsem si mohla tady sednout a přinést vám konečně video s oblíbenci, protože vlastně ani za měsíc únor a za měsíc březen oblíbenci nebyli. Já si myslím, že za únor nebyli a za březen taky ne. Myslím si to. Prostě určitě dvoje oblíbenci už nebyli a já bych to teda ráda dohnala. Mám tady připravenou hromádku, tak se na to jdeme rovnou vrhnout. Nebudeme rušit tradici, začínám opět tradičně sprcháčem. Tentokrát tady mám po dlouhý době zase tenhle ten kokosový Jaya sprcháč. Já a od Jaya obecně sprchový gely mám velice ráda a vždycky si tam objednávám nějaký různý. Tentokrát jsem se vrátila k taky té klasice, což je kokos. Mám tady ještě i taky to kakaový máslo nebo kakao, čokoládu prostě. A ten kokos je úžasný. Já vám ještě ukážu krém kokosový samozřejmě, protože ten mám taky moc ráda. A ty sprcháče jsou výborné. Já jsem v minulém videu řekla, že má 50 ml, tak prosím vás, můžete sami vidět, že to asi 50 ml nebude, přeřekla jsem se, má 500 ml, je to velký sprcháč a je skvělý. Další věc, kterou já si velice ráda užívám, je to, že si vždycky jednou za čas prostě natočím vanu. Já jsem rochnitel, já miluju koupání, sprchování a jsem extrémista, který tam vydrží jako hodně dlouho. Už jsem i několikrát říkala, že mi to i jako často v té vaně dobře myslí, že evidentně ty jonty té vody mi dělají prostě dobře, takže miluju i pěny do koupele. Tentokrát jsem si objednávala tady tuhletu od Avonu po dlouhý době, je to teda bubblegum. A pro ty z vás, co milujete přeslazený vůně a milujete žvejkačkový, úplně sladěnkatý vůně, tak tohle to bude něco pro vás, protože tohle je fakt žvejkačka jak vyšitá, to je prostě huba buba nebo něco takového. A je výborná teda, musím říct, že je super tím, že nepotřebujete toho vylejt prostě tuny do té vany a udělávám to hezkou pěnu a krásně to voní, takže za mě tahle ta úžasná a v Avonu mají vždycky velký výběr. Tak, jedeme dál, já tady mám něco na obličej. Já docela často střídám tyhle ty různý gely, mycí na obličej nebo pěny, protože to ráda zkouším a ráda hledám nějaký nový varianty, které by mi jako vyhovovaly. Často, co se týče tady těch různých gelíků na obličej, mycích, tak hledám nějaký, které jsou jako senzitivní, najemnou pleť, které jsou šetrný, nejsou nějak extrémně parfumovaný, takže tohle to jsou věci, které já mám ráda. Tentokrát jsem teda šáhla po mixe, kterou často docela ráda na tady ty věci beru. Je to teda čistící gel, ideální pro mastnou a citlivou pleť ke sklonem k nedokonalostem, jemně odstraňuje nečistoty, přebytky kožního macu a tedy. Musím teda říct, ta vůně nějak není extra úžasná, ale prostě tak to jako je. Ale co se týče jako mytí toho obličeje a čistění toho obličeje, tak jsem maximálně spokojená. Mixa tyhle ty věci umí, já od nich často i beru odličovák dvoufázový, který je taky moc fajn, takže pokud chcete něco jemného, šetrného k vaší pleti, tak myslím, že zrovna Mixa tady tohle umí. Další věc, která rozhodně u mě nesmí doma chybět, je nějaká odličovací voda. A to je věc, kterou taky často střídám a zkouším a tentokrát jsem byla úplně překvapená, milé a šoku, že jsem sehnala od Cienu tady tuhletu prostě micelárku, tuhletu prostě mycí vodu, která mi přijde naprosto jako skvělá, má to i pěkný takovej tenhle ten dávkovač ze zhora. Já jsem tohleto tenkrát dávala na Instagram, spousta z vás jste se ozvali, že prostě tohle je pecka plus ten odličovák. Takže za mě je tady ta růžová prostě micelárka z Lidlu parádní. V posledním videu o Jaya jste mohli vidět, že jsem mluvila o odličovači na oči, že mě zajímalo, jaký bude, protože já jsem jednou od Jaya nějaký odličovák měla a vůbec mě neseděl, pálil mě do očí, takže já jsem se úplně bála ho vzít, ale jsem velice milá překvapená a mám radost, že je skvělej. Je to tenhle ten dvoufázový, jak vidíte, jsou tam ty dvě složky, které se tam koupou. Je to teda dvoufázový odličovač, který je určený i na voděodolný make-up. A já jsem schválně jsem zkoušela i voděodolnou řasenku, abych to vyzkoušela a
jde to s tím. Dá to i dlouhotrvající matný tekutý rtěnky a všecko, nepálí to, není to mastný, takže pro ty z vás, co se bojíte těch dvoufázových odličováků, což jsem často slyšela, že to je jako mastný a nechutný, že to nemáte rádi, tak tohle to vůbec není ten případ. Je opravdu výborný a já se o tady těch odličovákách ještě rozmluvím v takovým jiném videjku, ale na to se můžete těšit do budoucna. Tak a jako další věc, tady mám masku na obličej. Já jsem tady k těmhle těm byla trošku skeptická, protože mě nevyhovoval, a to uvidíte ve spotřebováno, ten jejich peeling kiwi, který hodně lidí jako opivovalo, ale za mě nic moc extra. Ale masku, kterou musím opivovat, je tady ta Pure Clay. Je to ta maska, která je z nějakých těch tří jílů, je tam snad nějaký i eukalyptus a nevím co všecko možného. Uvnitř vypadá teda takhle. Opravdu jílovitě to voní, vidíte i tu barvičku, ale musím říct, že tady ta maska je teda určená na to, aby čistila hluboce pleť, aby, no hluboce, hloubkově, aby čistila tu vaši pleť a aby zmatňovala, pokud máte problém, že se vám hodně mastí obličej, máte prostě mastný ty pleti nebo taky ten napůl a jsou určitý místa, které byste chtěli trošičku jako zredukovat, tak tahle maska by na to měla být skvělá. Já teda musím říct, že ta maska neskutečně dělá úplně jako efekt vyhlazený jemný pleti. Tohle to fakt, když si jako dáte a odděláte tu masku, tak ta pleť je úplně neskutečná potom. Takže opravdu z tohle hlediska se mi ta maska velice líbí. Nejsem si jako jistá, i když možná to jako je, protože mě se teda teď ten v obličeji nějak extrémně nemastí. Takže možná, protože oni tvrdí, že když to budete používat jako pravidelně a dlouho, a tak by mělo dojít k tomu, že ten mas se jako zredukuje, že se vám ten obličej nebude tolik mastit. Možná na tom něco bude, protože jako já jsem se úplně nezaměřila na to, že bych sledovala, jestli se mi mastí víc tělo nebo ne. Ale za mě možná na tom něco bude, takže pokud máte problémy třeba s hodně mastící se tou T-zónou nebo něco, tak bych doporučila tuhleto vyzkoušet, protože si myslím, že je jako dobrá. Opravdu dlouho jsem žádnou masku neukazovala, protože jsem k tomu vždycky taková skeptická a nejsem si úplně jistá, jako jestli vidím nějaký úplně halo efekt, wow, když to používám, ale tady tu jako používám teďka pravidelně, protože vidíte, že opravdu ji tam mám jako vykotlanou a za mě jo, za mě je výborná, takže tady ta od L'Oreal můžu jedině doporučit. Pak tady mám a krém na oči, na oční okolí a já, to je taky věc, kterou docela ráda zkouším. Minule jsem vám vychvalovala od Isany, to byl myslím s tím hroznem. A já jsem si od Jay brala taky krémík na oči, je to taková ta klasická jejich tubička. Který teda teďka používám pravidelně, opravdu jako každý večer se mažu. A je to teda s chrpou, protože vím, že hodně vychvalovaný byl taky ten kadeřávkový, jestli se nepletu, já vždycky pletu tu bylinu. Prostě nějaký tenhle ten s tou trávou jakousi, ale myslím, že to byl kadeřávek. Ale tady to je teda chrpa, ta modrá. A mám tady ještě jeden, to je zase z té řady z mořských řas. A helejte, jako ono je to těžký, já zatím nějaký mega giga vrásky kolem očí nemám. Jediný, na co trpím, jsou prostě jako kruhy pod očima, že prostě poznám, když prostě chodím celý týden do práce a v pátek, když se probudím, tak prostě tím, jak jsem už unavená, tak mám opravdu jako mega ty kruhy, jo. Ty se mi jako velice hezky jako zabarvují postupně v tom týdnu. Ale jako jinak na nějaký jako třeba opuchování očí nebo odtěklý oči a takovýhle věci, na to já netrpím. Takže u mě je to spíš to, že mám dobrý pocit z toho, že to jako používám, že kolem těch očí něco dávám a je to příjemný. Je příjemný, takže pokud scháníte nějaký prostě krém na oči, tak zrovna že já má jako podle mě velký výběr tady těch krémíků. Některý jsou dost vychvalovaný, takže bych se vůbec nebála to zkusit. A aby tý žej nebylo málo, tak tady mám slibovaný krém na ruce. Já jsem si ho objednávala, tady tenhle ten zase kokosovej. A první věc krásně voní, druhá věc mě vyhovuje ta textura, o který už jsem mluvila xkrát, milionkrát, co já od krému na ruce vyžaduju. A to je, aby prostě ten krém byl hutnej. Protože v tu chvíli mám pocit, že opravdu těm rukám to něco dá a nemám ráda taky ty vodovitý prostě krémy. A to je přesně případ prostě krému na ruce od Žaji. Jsou výborný a krásně prostě kokosově voní, takže to je další ten benefit. Jedeme dál, mám tady něco na zoubky. Já jsem tuto věc ukazovala už na Instagramu. A je to tady tato niť na zuby, na mezizubní prostory. S tím, že jsem říkala, že já jsem trošku jako lempl, co se týče mezizubních kartáčků. Mě to vždycky vydrží chvíli, dlouho mě to jako
Prostě mě to nevydrží. S tím, že mě ještě prostě vadí to, že ten mezizubní kartáček vlastně není jenom na to, že ho použijete jednou a vyhodíte ho. Měli byste ho používat nějakou dobu a mně přijde, že to je prostě nechutný. Nepřijde mi to hygienický, vadí mi to a prostě radši takovouhle niť, kterou já jsem v životě nepoužívala, je to premiéra. Ale je to tak, že to prostě použijete, vyhodíte a je to. Ale samozřejmě někdo může být extrém, že prostě ty kartáčky bude vyhazovat, nic proti tomu, ale já to prostě nějak mi to nevyhovuje. No ale v DM-ku jsem našla tady tuhletu Dent to Dent, která je s kokosovým olejem, to je první věc. Suprově to fakt kokosově voní, to je jedna záležitost, je toho 50 metrů, stálo to asi 30 korun. A musím říct, že mě to teda s tím baví mnohem víc, než s těma kartáčkama. Tím vyčistíte si ty mezizubní prostory taky. Nepřijde mi to tak drastický, jako třeba tím kartáčkem, já nevím, mě prostě to vadilo, prostě, že se tam musím rvát. Plus, já nevím, jak to máte se zubama vy, ale já prostě nemám pravidelný, prostě veverkovský zuby, krásný hollywoodský úsměv, takže některé místa jsem se prostě s tím kartáčkem jako nedostala, ale s tou nití se prostě dostanu i tam, kde prostě třeba ten zub není úplně tak, jak by měl být. A vyhovuje mi to, strašně mi to vyhovuje, je to i povoskovaná ta nít, takže se nemusíte bát, že byste se pořezali nebo něco takového. Myslím si, že tady ty doby těch divných nití jsou dávno pryč a je to velice příjemný a za mě tohle si mě jako získalo. Tak, jako další, tady mám opět takovou jako péči, ale zároveň to vypadá velice hezky. A je to tenhle ten olejček na rty. Mě na něj nalákala Šárka Beauty, která ho vychvalovala, my když jsme se viděli na mým brňácký akci a i v nějakých videích, tak pila na něj ódy, že prostě tenhle ten olejček od Avonu je prostě výborný. A já jsem samozřejmě neodolala, co si budem říkat, chtěla jsem ho vyzkoušet. Já mám teda tip Shimmering Petal, oni mají dva druhy, tenhle ten je taky hodně růžovej, ten druhý je takový víc do fialova, ale ten název si jako nepamatuju. S tím, že je to teda olejček na rty pečující, který by vám měl ty rty vyživit, pokud nechcete používat jenom čistě balzám, tak je to super. S tím, že ono se to nádherně prostě třpití i jo, takže je to takovej i lesk pečující. A hlavně to nemá takovou tendenci jako sjíždět někam, jo. Hezky to na těch rtech drží, je to takový hustější a mně se to strašně líbí a za prvý je to hezký a za druhý opravdu ty rty to jako dodá jim šťávu. Takže musím říct, že to je taková fajn věcička, taky dva v jednom, jak pečující, tak prostě i jako hezká záležitost. A za mě jo, za mě je to úplně super. Tak, pak tady mám tady tuhletu modrou snapskaru a dávám ji sem z jednoduchého důvodu. Já nevím, jestli si pamatujete dřívější barevný a řasenky, ale ať už byla modrá, fialová, růžová nebo jakákoliv barva, tak co se tý pigmentace a nějaký funkčnosti týče, tak to nebylo nikdy nic moc. Většinou jste ještě museli maximálně tu řasenku použít na vlasy, protože na oči to bylo nepoužitelný, ale tahleta snapskara je úplně skvělá, je krásně modrá, já ji mám i dneska na spodních řasách. A je úplně super, co se pigmentace týče, že krásně prostě vám nabarví modře ty řasy. Není to nic extrémního, spíš to jako doladí nějaký ten váš jako look. A zároveň ale to s těma řasama něco dělá, takže si myslím, že pokud jste festivalový typy a rádi se nějak jako jinak nalíčíte, tak zrovna tyhle ty barevné řasenky by mohly být naprosto výborný. A tahle ta modrá je opravdu velice hezká a ta barva je krásná, je fakt nádherně modrá a s těma řasama to něco udělá. Má to i dobrý ten kartáček, kdy mně se líbí, že to krásně jako sedí k tomu voku. A je fajn. Barevná řasenka, výborná. Když už jsme u té modré barvy, tak tady mám i tady tuhletu tušku od L'Oreal. Je to Infallible Gel Crayon Waterproof Eyeliner. Je to modrá tuška, kterou já mám dneska teda taky udělanou na horním líčku. A je to opět taková krásná modrá, když se podíváte, já už ji mám teda hezké kreslenou, jo, ale je naprosto skvělá a musím říct, že tuhle tušku, když jsem si poprvé zkoušela na ruku, tak dostat ji dolů z té ruky byl teda nadlidský výkon, protože opravdu výborně drží, je krásně modrá, já vám udělám pořádnou čáru, abyste viděli tu barvu. Je to fakt krásná modrá, hodně mi teda a sedí právě třeba k té snapskaře a výborně drží, opravdu se ani nehne z toho voka. Já i když jsem ji dneska kreslila na ty stíny, tak výborně se i kreslí na ty stíny a drží.
drží, já minule jsem to tady šudlila, mamka na mě koukala, co dělám, já říkám, mě to vůbec nejde z ruky, opravdu výborně drží na těch očích. A za mě skvělá tuška. Tady tyhle ty taky ty měkonký, ale zároveň perfektně pigmentované tušky jsou výborný a pokud ještě jsou funkčně na tom tak dobře, že tohle to všecko vydrží, tak si myslím, že to je úplně geniální kombinace. Takže pokud chcete nějaký takový tušky a teda ještě takovou hnědozlatavou kaky barvu zvláštní, tu jsem teda ještě neskoušela, mě zaujala hlavně ta modrá a myslím si, že teďka na jaro bude úplně krásná. Jenom jako abyste to viděli, jo, ona opravdu, ona třeba trošku pustí barvu, ale nejde to dolů, fakt to nejde dolů, úplně drží jak přibitá, takže já to musím teďka něčím odlíčit. Jo, takže žája odličová, která teďka takhle krásně dolů, takže to máte i jako pěkně v praxi, že to funguje. Tak, pak tady mám rtinky. První rtinku, kterou vám ukážu, tak je avoňácká rtinka, je to teda Toasted Rose. Je to takováhle tato černá varianta, ale já mám hodně těch matných, který jste u mě mohli už vidět. Tohle je klasická, není matná, je prostě krémová a oni teda tvrdili, že to je u nich jako nejprodávanější odstín. Když se kouknete, je to taková ta klasická nude, růžová barva, velice hezká. Podle mě jako tady ta barva sedí úplně každému. Je fakt krásná, je to taková ta příjemná rtinka, kterou prostě přetáhnete, máte ji v kabelce a jdete. Já mám tady ty odstíny moc ráda, protože ne vždycky mám chuť mít celý den na rtech nějakou tu hutnou matnou rtinku. Takže tady tyhle ty rtinky mám velice ráda a je to taková fajn obměna. A zrovna takovýhle odstín mít si myslím, že je dobrá varianta. Tak a jako poslední tady mám tady tu trojici, což jsou tyhle ty úplně nový a objevovaný rtěnky od L'Oréal Paris. Jsou to tyhle ty vlastně metekutý matný rtěnky, které ale nejsou takovou tou hutnou variantou, co třeba znáte od Maybelline, od Dermacolu. Je to takovej spíš nejdřív lesk, který tak jako hezky zbarví ty rty, opravdu velice pěkně pigmentovaně. A pak to zaschne, ale je to jemný, jemňunká vrstva, která hezky drží. Jediný co, tím, že to není úplně taková ta hutná varianta, která jako je wow a pro někoho velice nepříjemná na rtech, tak nedá to třeba nějakých 16 hodin. Nedá to knedlové přozelo, prostě to fakt ne. Je to jako věc, kterou musíte upravit. Ale pokud chcete tekutý matný rtěnky, ale příjemný, protože nesnášíte prostě ten pocit na těch rtech od těch ostatních, tak si myslím, že zrovna tohle je úplně geniální varianta. Já tady mám tyhle ty tři odstíny. Ten červený je naprosto úžasný, I don't, to je nádherná barva. Hnědej se mi líbí teda taky a to je I explore. A ta fialová je taky hezká, I enjoy, ale u těch fialových je vždycky problém, co se pigmentace týče, protože oni to nedají prostě tolik. Flekatí to, není to úplně jednolitá vrstva, jako třeba u té červené, která je fakt nádherná. Takže za mě třeba tady ty vedou víc než zrovna ta fialová, ale rozhodně po nich mrkněte. Blížíme se do finiše, já tady mám tenhle ten parfém, je to teda Donna Karan New York. Já jsem si ji kupovala vlastně cestou z Anglie, Petě jí má taky. Je to teda Be Tempted Also Blush, tady ta růžová verze, tady tohleto jablíčko. My jsme za ní dali teda mnohem míň, než když jsme koukali, nebo Peťa koukala na tu cenu tady v České republice. My jsme tam dávali snad 19 liber, jestli se nepletu. Tady vychází mnohem víc. A je to krásná vůně, taková jemná, svěží, lehonce květinová, moc mi jako voní, když mi Peťa dávala čuhnout tam, tak jsem byla z ní nadšená a říkám, že si ji určitě vezmu. Tady jsme čapli dvě jabka a je to zase taková fajn varianta. Vypadá to velice hezky, pro mě je to první moje Donna Karan, nikdy jsem žádný jablíčko neměla, takže jsem ráda, že aspoň mám takhle na vyzkoušení zase něco novýho. Tak a jako posledního oblíbence, kterýho jsem sem vzala jsem ho záměrně, já bych to možná mohla dát do nějakých nákupových videí, ale bůh ví, kdy tedy jako budou, protože teďka nějak s těma nákupama na tom nějak nejsem úplně nejlíp, neutrácím nějak extra moc, a když už, tak jsou to spíš zahradní věci. Takže jsem se rozhodla, to šoupnu sem, protože to je rozhodně velký oblíbenec, já jsem milovník fotek, mám ráda za prvý focení, ráda fotky někomu ukazuju.
ráda se je prohlížím. A ještě lepší je, když už ty fotky mám i vyvolaný, protože to si budeme povídat. Dneska, co se počítačů týče, tak všichni máme fotky v počítačích, ale málo kdo se jakoby už vyvolává, což je docela podle mě problém, že máme ty svoje vzpomínky spíš v těch počítačích, než aby jsme se je dali do nějakých fotoalb. Ale já jsem si teďka kupovala, jako už tomu bývá většinou, pokud nedělám nějakou fotoknihu, tak fotoalbum a kupuju si je v Pepku. Protože v Pepku mají prostě super tyhle ty fotoalba, které mají úplně stejnou velikost, to znamená, že když je mám prostě v nějaký poličce, tak mi krásně sedí. Mají různý varianty, teďka tam měly tady tyhle ty krásný prostě fotoalba, kdy tady to je takyhle úplně boží. S těma barvičkama. A the best thing about memories is making them. A tady máme Capture Every Moment, to je zase tak trošku jinak dělaný, ale jsou krásný ty alba. Uvnitř to vypadá úplně jednoduše, máte vždycky jakoby dvojku na té jedné stránce. Je jich tam poměrně dost, já si teďka nepamatuju přesně to množství, kolik tam toho je, ale je jich jako opravdu hodně, těch přihrádek na ty fotky. A jedno to album stojí 59 korun. Takže prostě pokud scháníte nějaký fotoalba a teďka tam měli fakt jako hezký, měli tam i s takyma těma palmovými listama a nevím co všecko, takže určitě doporučuji tam mrknout. Já mám tady ty alba moc ráda, já jsem si tam dávala i svoje dětské fotky do tady těch alb, takže já se snažím jako to mít takhle jako vyvolaný a v těch albech a právě v Pepku mají super tuhletu variantu, která je stejně velká a úplně parádní. Tak jo, to by byly oblíbenci za tady ty nějaký dva měsíce a určitě jste si mohli všimnout, že tam není moc dekorativky. Já už jsem to říkala i na Instagramu a nemám teďka nějak jako potřebu zase kupovat si něco, spíš prostě spotřebovávat, spíš fungovat s tím, co jako mám. Není nic, co by mě extra jako zaujalo za poslední dobu. Jo, přiznám se, líbí se mi paletka Blue Blood od Jeffreyho Stara. Ale já prostě za modrou paletku 1800 nedám. Ne, že bych jako neměla těch 1800 na to, ale prostě nedám. Nedám a ještě jako kdyby ta paletka byla jako víc variantová, tak asi možná i jo. Ale tím, že opravdu je to jenom do modra, ač je krásná, tak prostě já jsem taková, že jako ne. Takže já teďka jsem spíš jako zkoušitel té pečující kosmetiky, než úplně té dekorativky. Samozřejmě jsou některé věci, které když mě zaujmou, tak si je koupím ráda, ale není to za každou cenu, že bych něco musela mít a mít toho doma 1520 tun. Takže to už si myslím, že jste si u mě mohli zvyknout, ale i tak doufám, že jsou tam nějaké věcičky, které jsem vám ukázala, které jsem vám mohla doporučit. A že třeba je tam něco, co jste neznali, neviděli, takže snad jsem splnila nějaké vaše očekávání. Já doufám, že se vám po dlouhé době video líbilo, jestli určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte a samozřejmě budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, co třeba vy jste si za tyhle ty poslední dva měsíce oblíbili a co byl úplně jako nebo je pro vás svatý grál. Já se samozřejmě nechám strašně moc ráda inspirovat, nebo co si právě třeba myslíte o tý Blue Blood paletce od Jeffreyho, jestli ji máte, nebo jestli byste ji chtěli, nebo se vás to nechává úplně chladnýma s modrou krví. Takže jo, mějte se krásně a brzo ahoj!